Ach, vítám vás u dnešního dílu. Je to vyvolávání duchů. Vidíte, nikde žádné provázky, nic nejsou v ruce, ani v druhé ruce nic nemám. Tady v té jedné tady nemám nic a to v druhou držím kameru. Takže je to Charlie. Myslím, že a jdeme na to. Je to reálně hororovka. A je to duch. Tak, máme připraveno, jdeme na to. Já, mě se to jednou povedlo, ono je to náhodně pro mě žitý, ale já nejsem, takže nevím, co se to povede. A když se to nepovede, dám to na fail, jako fail a no, jdeme na to. Charlie, jsi tu? Ale tady to ukazuje na nohu. Ono se to pohlo, lidi! Co? Ono to bylo tuhle? Tuhle to bylo, ono je to tady. Super! Pohlo se. Teď mám úplně husný kůži tady, ale o, to nevidíte. Charlie, mám nějakou holku? Ty vole, já končím.